Pěkný den, dámy a pánové, na tohle téma se strašně těším. Toy Story, příběh hraček, to znamená téma na vyřádění a jsem zvědavý, jak moc jste byli kreativní. Začneme hned tím prvním snímkem, který si myslím, že se podařil. Já mám rád Lego, mám rád Vězný války, takže tohle je super. Ale líbí se mně i ta scéna, jak je udělaná. Jo? Líbí se mně, jak je to celý poskládaný. Autorka si s tím vyhrála a mě to baví. Trošku to pohlídat ty kompoziční věci jako v pozadí, ale toto je minuta ve Photoshopu a je to pryč, toto taky, jo. A jinak si myslím, že to je fakt dobrý. Jinak si myslím, že toto je super. Problém tady s těmahle věcma je v tom, že i když máte hloubku ostrosti velice malou, tak je to tak natolik výrazný prvek, že on v podstatě byste ho museli úplně rozmazat to pozadí, aby tady nevynikl. Jo? Takže ono i s tou, jako, i když by to bylo F2.8 a bylo zaostřený semka, byl to nějaký teleobjektiv a tady to bylo 2 metry daleko, tak stejně to tam bude vidět, protože to je prostě výrazný prvek, výrazná linie. Ale ten to popředí a ten nápad je dobrý, je dobrý. Tak, focení, mně se líbí ta nálada toho snímku, barevně, jak je tam udělaná, takže za mě zase dobrý, líbí se mi, jak je to nasvětlený, líbí se mi fakt ta nálada, ty barvy a to, dobrý. I zahradní může být, tady se mně hodně líbí to pozadí, myslím si, že pozadí je tady super, nelíbí se mi moc tady to popředí. Aspoň teda to, že tady vylízá ta krabička, že s ní možná, jakože ona na ní to leží a autor to chtěl zakrýt trošku, ale furt tam leze, ale je to fakt jako zase drobnost, mě tady fakt baví hodně to pozadí, jakože hodně, to pozadí je dobrý, pozadí je super, hezky barevný, dobrý, možná bych stáhl světla lehonce. Dobrý nápad taky, kontrast, stavba, malej nákladáček, dobrý. Tady tentokrát kompozice je pohlídaná perfektně, jo, nemáme tady nic, co by tam lezlo a nemělo tam líst, ta lampa nevadí, troleje nevadí, barák to hezky dokresluje, dobrá fotka za mě. Za mě dobrý. Toto je vtipný, zase dobrý, jednoduchý. V jednoduchosti je síla, abych možná dal jenom trochu víc prostoru kolem toho ucha, ale myslím si, že tohle je fakt, fakt dobrá fotka. Dobrý nápad, baví mě to. Taky dobrý. Jo, toto je dobrý téma, toto je téma, který mě baví. Vidět, že tady tohle, možná ho zařadíme do 2019, tady už tak ráno hromady nějaké témata. Tady toto je téma, který se mně líbí. Dobrý. V jednoduchosti je síla, nevadí mě, že to je trochu nakřivo, vůbec mě to nevadí, podíváme se, jak by to vypadalo rovně, nebylo by to špatný, podíváme se, jak by to vypadalo víc nakřivo, kdyby to bylo, víc nakřivo ne asi. Takže, tam jak to je, tak bych řekl, že to je tak akorát, klidně by to mohlo být rovně, asi to tomu nic neubere, ale vůbec mě nevadí, že to je trochu nakřivo tady. OK, možná, že to rovně je hezčí. Dobře. Ale je to zase dobrý, hezký prut, ta práce s tím kontrastem a tak, dobrá práce. Kreativní záležitost, technicky obtížná, ale vyšlo to si myslím velice dobře, ne? Vyšlo to dobře, líbí se mi to umístění, jedině snad možná by bylo dobrý, kdyby on byl jakoby ne v té třetině, která je po tom směru jeho letu, jakoby, ale v té zadní třetině. To znamená, kdyby byl víc na střed, jakoby. No, něco tady takovýhleho, řekněme, ale já bych tam tu fotku chtěl mít přidanou. Takže ne ořez, ale posunem toho objektu. Dobrý, kompozičně dobrý, osvětlení dobrý, expozice dobrá, nápad dobrý, to vám jde dobře jako velice. Taky hloubka, dobrá práce s hloubkou ostrosti, toto jsou fotky, které mě baví snad asi zatím nejvíc, co tady byly. Jo, tady rozpoznáme, co se děje v pozadí a jako všechno to dává smysl, to jak je to umístěný, ty prvky dává smysl, dobrý.
Loutky jsou fajn. Nebyly by lepší, ty barvy jsou tam takový nehezký, řekl bych, jo, ta skříň s tím, tady s tím. Nebylo by to zajímavý třeba v černobílé a udělat z toho takovou jako trochu pochmurnou fotku. Takovou... Najdem vinětu. Takovou jako lehce depresku. Nenom rád, že klikám na tenhle panel. Možná něco takového, jo, kdybychom to ještě ořízli, udělali ty úplně takový vyšisovaný. Nebylo by to lepší než ty barvy? Co myslíte? Já myslím, že jo, ochlup. Tak, šmoulové s Gargamelem jsou v pohodě. Na tom nekonečném pozadí je to asi dobrý. Možná bych tady zkoušel nějaký větší detail, aby to nebylo takový jako osamocený fakt. To znamená, abych možná šel do nějakého, do něčeho jako byl tady tohlensto, jo, kde v podstatě taky to mohlo být jako uzavřená scéna, kolem nebylo nic, ale tím, že ta autorka tady zvolila jakoby detail, hloubku, ostrosti, tak to funguje trošku jinak. Tady já bych šel možná do něčeho podobného, taky nějaký detail radši rozmazat něco a tak. Může být, je to taky zase taková smutná fotka, takže já bych šel v podstatě do, kde pak jsme měli ty smutný tady. Teda, já jsem je zesmutnil pak, takže tady ty loutky, ono to možná mělo být veselý, ale já říkám smutný, tak tady bych udělal taky smutný. Jo, zkusil bych stejnou, no, velice podobnou úpravu, možná jeho, tady toho plišáčka, koníka bych trochu zesvětlil, jo, aby vynikl lehce, ale jinak asi bych to zase hnal do takové extrémnější, smutnější úpravy. Tady možná taky. Možná tady ne do černobílé, ale udělal bych tu úpravu, aby ty barvy byly, když se podíváme na ty barvy, jo, aby to bylo takový smutnější. Trošku té vynětace, trošku kontrastu, možná ještě desaturovat, že by se to zvládlo ochlup. No. Něco takovýhleho. Myslím si, že to té náladě sedí tady ta barevnost víc než ta nativní barevnost. Krtek, dvojtej krtek, jo. Na tom bílým já bych asi pak teda preferoval možná nějaký těsnější ořez, ne tolik prostoru, aby tam měli. Když je to o nich dvou, je zbytečný, že tam bílej jako negativní prostor. Kdyby to bylo nějaká krajina nebo něco, není problém, ale takhle bych asi preferoval spíš ten těsnější ořez. Toto je dobrý, mně přijde ty očička. Mně přijde, že toto je ostrý perfektně a toto je takový mázlý. Ono je to tam totiž, jo jasně. Já jsem si říkal, že by to tam mohlo být jako v tom okně nějak, ale ono to je tam je přidaný, že jo. Takže ono každá má i trošku jiný na svíc, ten stíneček tam je jako, ale ten stíneček asi nesedí, že jo. Takže ono je tam přidaný, ok. Jo, tady je to aj vidět. Ta maska. Tady tohle, to, víte, co se stane, no víte, co je dobrý, když uděláte tady takovouhle úpravu, přehrnout to pak nějakýma globálníma filtrama. Takže tady to můžeme třeba ochladit trošku z jedné strany, přidat zřetelnost trochu. Vždycky vzít ty dvě fotky, namaskovat je nějakým způsobem na sebe, ale pak něco málo upravit celkově, aby oni jakoby seděli. Jo, tady to nebude moc fungovat, ale prostě třeba vyvážení bílé prostě udělat pak pro obě. Tak, aby prostě ty fotky vypadaly, aby ty dva prvky vypadaly jakože sedí k sobě. Jo, tady toto je takový, já jsem se nejdřív zaměřil na tu ostrost, že tady to mě přišlo jinak ostrý a tak, ale je zapotřebí to třeba převzorkovat, aby to mělo stejné rozlišení a je to drbačka pak kombinovat ty snímky do sebe. Zachraňte medvěda živého.
Nevím, jestli se mně líbí to pozadí, na kterým to je. Jo? Myslím si, že tady... Mohlo to být nějaký trošku čistší asi. Na kolejích... já bych tady zase šel do černobílé asi. Jo, to, že ta kolej je žlutá, mě tam nic moc nepřidává za informaci a s tou černobílou jsem schopný na takovou se depresivnější náladu trochu. Zájezd, nachystaná scéna dobrý, co tady jsem ukázal dát něco do pozadí, aby to nebylo takový bílý to pozadí, ale jako jinak zase si myslím, že to je dobrý. Možná bych tady preferoval tu opačnou hloubku ostrosti, zaostřený semka ty dinosaury rozmazat. Zase by to mohlo být takový podobný hodně jak ten legáček, co utíká před policajtama. Tady tohle ten styl. Jo, by mohl být dobrý, ale nevadí mě to ani tady takhle. Tady zase dobře rozeznám, co se děje na tom zadní části toho autobusíku. Tak, tady bych lehce ubral světla, ale ono to neúplně jde. Je to takový strašně, strašně sytý, jo. Je to kontrastní hodně. Pozor na to, když pracujete s nějakým pozadím, ať tam nelezou překlady. Je zapotřebí žehlit. Dávat si na tohle pozor. Nebo retušovat, jo. Jedna z těch dvou variant. Je to jako dobrý, kdyby to bylo čistější ochlup. Já tam nemůžu moc ty světla stahovat, je to hodně nasvětlený z té levé horní strany, takže tady pak vznikají takový přepaly. Chtělo by to jemnější nasvětlení, možná větší zdroj světla, to znamená, pokud to byl nějaký záblesk, tak předně dát pauzák, velkou plochu světelnou, aby ten zdroj světla byl větší a to světlo jemnější pak. A tady máme poslední dnešní fotku, cílová rovinka. Zase, nemám s tím až tak moc problém, pozor na to svícení, trošku jak v tom předchozím případě, jo. Je to takové zvláštní a tady možná aj... Se musím podívat hodně zblízka, asi to bylo dobře vyrovnaný, jo. Možná si tady pohrát trochu víc s těma formulama, nějak na tím tam nějakej... trošku úhel, nevím, něco, ale jako i takhle je to v pohodě. Možná bych lokálně upravoval to pozadí, ale nemám s tím problém. Myslím si, že to jsme začínali jako na dobrých, pak se tam našli nějaký drobnosti, ale jako všeho všudy. Já bych řekl, tady to byly takový čistý scény na začátku. Jo, jednoduchý nápady a pak zlikvidovaný pozadí úplně. Tady z toho pozadí jsou jenom náznaky. Zatímco tady pak v té pozdější fázi už tam byly takové rušivější prvky a to si myslím, že ty fotky dostalo trochu jako níž pro mě. Ale myslím si, že celkově tady tohoto téma ukázalo, jak si s tím dokážete vyhrát, takže možná, že v Toy Story zařadíme i do příštího roku. Tady tohoto mě bavilo. Tak jo, mějte se krásně, u dalšího tématu se budu těšit.